toto pozor, toto nejsou mý stolkři. Ty jo. Tak, dámy a pánové, tohle jsem teda nečekala. Ahoj, vítám vás u dalšího videa. I dneska se vydáme do zákulisí cirkusu Ohana. A dneska se zaměříme především na to, jak se tady vlastně bydlí, jak vypadají jednotlivý karavany, maringotky a vůbec, jak je možný, že tohleto dokážu každý týden postavit a zase složit. Takže dneska se zaměříme tady na to. Doufám, že se vám to bude líbit a jdeme! Lachtánci si od posledně dost polepšili. Teď jak už je teplejš, tak mají tady konečně bazén. Takovejhle nádherný obrovský bazén, takže se konečně můžou vyřádit. Tak se jdeme podívat do obydlí vlastně majitelů právě lachtánků. A já se strašně zvědavá, jak to tam bude vypadat, protože je to tam trošku hezčí než u Klárky. Tak. Tak a takhle to vypadá vlastně celý. Je docela gigant. Ty jo. Tak, dámy a pánové, tohle jsem teda nečekala. Tak tohle vidíte hned, když vlezete dovnitř. No to tak. Frigo. Wow. Lednička. Tohle je lednička. O můj bože. To je hezčí lednice, než máme já doma. Pane bože, to je nádherný. A to vypadá na. A hezky to ryboní. A dva mrazáky. No tak to je super. Tak to je super. Kuchyňa respiratore. Tady je vysavač. To je super. Wow. Kuchyň. Kuchyň spát. To je její místečko. Nejoblíbenější Mikro, místečko. Porno, gaz. No ježiš, no tak to je teda opravdu... To teda koukám. Če ventilatore. Je. Yeah. Če aria condizionata. Jakože i tu? No. Hustý. Klimatizace. Tak teda, vy se tady opravdu nemáte špatně, to je teda nádherný, pak teda... Ahoj, ahoj. To je Dagi. Dagi? Ahoj Dagi, já jsem Míša. Anche qui si può fare un letto. E tady je to rozkládací, takže si můžete... Aha. You know, till here. Jo, říkáš ti, jako, že tady má trošičku jako muzeum. No. Aha, tak já se podívám takhle. Jo, jo. Wow. Ta měla 18 let. Teda, tak to je pecka. Jo, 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 tu. A měla 17. To je nádherná fotografie. Co ty? Co ty dary má? Malý darimo. Je. Yeah. Ty jo? Tak to je hustý s tygrem, jo? Tady je i krp. To je cože? Nějaký elektrický? Předpokládám. To svítí, jasně. Prosím, bravě, super. Ale jako... Úplně jako pravý. Ale jako luxusní teda krp v karavanu. Tak to jsem teda unešena. Jako ta kuchyně je prostě nádherná. To je prostě geniální. Poso, aprit, ale vede, když chceš, můžeš, když tak si to otevřít. Jo, tak... Aby se spodívala. A jako nevypadávají ty věci, když se jezdí, tak je to v tomhletom stavu. Prostě a... Jako bylo fajn, quando si viaggio. No sol. Questo niente. Niente, nic. Není problém, prostě tak, jak to tady je, tak to drží i během jízdy. Queste cose si, questo metto nella doccia. Jo, že květina se dá na stranu, sunej se fotografie, květina, ale jinak všechno takhle, jak to tady vidíte, tak to tady je prostě během té jízdy. No a tohle se samozřejmě zasouvá. Jo, a tohle je ta zasouvací část, tak to si ještě ukážeme potom zvenku, jak to vypadá, to je vlastně ten výklenek toho auta. Aha, i tohle. Super, tak to se podíváme pak zvenku, abychom si to ještě ukázali. Tohle se ovládá jedním. Aha. Jakoby to složení toho. Mm-hmm. Se jenom zmáčkne, se to zmáčkne a ono se to složí. Here you have tank. This is panel, control panel, mm-hmm. Yeah? You can see how much water you have, if the toilet is full, for everything, you know? Takže opravdu všechno tady na tom panelu je zřejmé. Ještě to je super. This is for heater, gas heater, mm-hmm. Or air conditioning. Mm-hmm. Tady dokonce do ložnice. Ty jo.
Tak tady je, ježiš, no tak, jako já jsem opravdu úplně v údivu, protože teda čekala jsem hodně, ale jsem teda překvapena. Yeah, he is shower. Yeah? A prostě. To je úžasný. Products, yeah? Perfume, this? Like in the house, but everything small. A bed? Wow. This is fax machine. Ano. to bych já věděla, co přesně to faxuje tohle. Ne, super teda. Fakt. Moc děkuju. Thank you. Teda já jsem tušila, že to bude luxusní, ale tady z toho já jsem úplně teda vedle. To je fakt nádherný. Musím říct, že to tady hezčí než u nás, teda trošku jako úplně na jiný úrovni, fakt kouzelný. Říká, že úplně nejdůležitější je pro ní kuchyň. To má no, jasně, no. Taky vypjáče se. Tady vidíš, hele, tady mají výhled na své ty... Je, tady kontrolujeme lachtánky. To mají jako děťátka, aby viděli. A venek, že ho nemusí nikam. Jasně, a venek vidějí přímo tamhle, super. Questo si je dici grado qui? Mhm. Když vidíme, tuhle teplotu. Qui je dentro lì. A jinak tohleto je tady a tohleto je tam vevnitř, jo. V tom voze. Takže pořád máte přehled, že se mají dobře. Mají kompletní přehled 24 hodin. Perché adesso non c'è pericolo come oggi questo tempo, però si fa troppo caldo. Normálně teďko je dobrý počasí, teď jsou v pohodě, ale když je třeba hodně horko, anebo zase naopak hodně velká zima, tak to musí mít pod kontrolou, aby když tak mohli v pravý čas zasáhnout a třeba dát buď to topení, anebo to se nějaký, nevím jestli air conditioner. No jak vidíte, tak o zvířátkách bychom se mohli bavit hodiny a právě proto taky bude samostatný video, který se tomu bude věnovat, protože i pro mě je to nesmírně zajímavý. Je to evidentně dost zajímavý i pro vás, takže by byla škoda to teď s honem tady odbít v rámci videa, kde vám ukazuju, jak se tady žije. Takže k tomu se ještě určitě dostaneme a teď se ještě podíváme dál po cirkusu. Ještě zvenku, jak to vlastně vypadá. Tady jsou ty výstupy, které jsme viděli vlastně. Tohle to se teda potom tím jedním tlačítkem to zase zajede zpátky. A i tak bych prostě neřekla, že to vevnitř může vypadat tak, jak to tam vypadá, je to úžasný. Tady bydlí pan ředitel, aha, dobře, takže opravdu skutku no. Velký příbytek. Máte se tady dobře, koukám všichni. A dámy a pánové, toto pozor, toto nejsou mý stolkři, to je maminka, její partner. Tím mě sem dovezli, Míra je v práci. Míra je v práci, takže jsem si musela vzít tady náhradní společnost s sebou, no. Znáte, to mamka nasmažila řízky, tak tomu se nedalo odolat. Představ si, že tam mají kameru a vidějí s ní dovnitř, tamhle na to lechtánka, co je vevnitř. Aha, a tady na, a vidějí i teplotu, jak tam mají. A tady toho vidějí, jakože tam vidějí, že jo, protože přímo tam je kuchyňka. Aha, jo, tak to je super. A tady je Matez. Ahoj, Matýsku. Čau. Matez se teď ptal, jestli jsem jedináček, kdyby jste mám sourozence. A mamka říkala, co jsi řekla, přiznej se. Říkala jsem, že jedna až dostačí, že vydáš takhle za tři. My jsme tě sundávali ze stromu, ze střech a podobně. No, takže skvělý. Takže jsem taky vlastně jako artista jako od dětství. Ale já jsem se chtěla vyspovídat tady trošku Matese jako ohledně toho vůbec, jak dlouho trvá třeba postavit tady tu ohromnou věc, tu šapitou, prosím tě. Tak ten stan, to trvá zhruba tak jeden den, než ho postavíme. Celý den, jakoby od rána, já nevím, v kolik no, u nás to probíhá tak, že většinou přejíždíme ráno, to stáváme tak zhruba na 6 hodinu, no a do těch 10-11, než dojedeme do toho dalšího města, ale jo. Závisí to taky podle toho, kolik kilometrů jedeme. Či prosím tě, vy se balíte v pondělí? Ne, v neděli. V neděli skončí představení ve 2 hodiny a všechno se musí zbourat. Bazén se musí zabalit, stan pro zvířata se musí zabalit, teď jednotlivý ty kempinky, ty karavany se musí zapakovat, zabalit, všichni si musí všechno uklidit, aby to na cestě se nerozbilo. No a potom se můžeme vydat na cestu. No a vyjíždíme ráno v pondělí, no a v pondělí odpoledne se začne zase stavět stan. Ten stan už je jakoby v pondělí postavený a v úterý jsou takový ty drobnosti, co je vevnitř. Představení začíná od středy? Jo. Jo. Teď se tady bavíme o tom, že je tady málo obydlíček na to, kolik je tady lidiček, protože je tady stabilně kolem 30 lidí, to říkali. A kolik je tady asi obydlíček, co? Obydlíček je tady míň. To 12. 12. No,
Takže prostě spíte, jak se dá, tak nějak. No ne, no tak tam je rodina, že jo, ty tak. Tam je jedna rodina, ty tam. Jedna rodina, druhá rodina. Tam vepředu je třetí rodina. Tam jsme říkali, že ředitel bydlí prej. No tam je ředitel. Já ještě studuju, tak nemám tady zatím žádný obydlíčko, protože pořád jsem na cestách, protože dojítím po představení do Prahy, do školy, takže já spím, kde se dá. Tak to je takový cestovatel mezi obydlíčkama. Už má výstup. Zamávej na kameru. Zase zavíjí to a uvidíš úplně v kopu, jak opravuje světlo. Tak, tak, tak to se nebojí odevnitř. Jo, tamhle je. Vyndej tu hlavu, až se natočí, dělej. Jo, je tam. Teď vedeme mamku, aby se podívala, jak to tady, jaký to tady mají krásný. Že oni mají takhle, já musíš tím odkrát. Ne, no to jsou. Ne, ne, jako vždycky, co vám mám povídat. Teďkon jste mohli vidět úvod vlastně show Jumanji. Musela jsem aspoň tohle ukázat mamce, kterou chci vzít na celý představení až v Praze. A my se tady můžeme vidět zase spolu v sobotu. V sobotu bude tady se mnou i Míra, ale tentokrát tady budeme na horror show. A to se budou teprve dít věci. Takže se na vás budu těšit, kdo se odvážíte na tuhle show. Nedoporučuje se nejmenším, protože prej i dospělí dost často odchází, takže já jsem na to sama zvědavá. Ježiš, já jsem zapomněla říct to nejdůležitější, hlavně jsem se tady s vámi mohla potkat, což je prostě super. A tady si odnáším i nějaký dárečky, takže moc děkuju. Těším se příště zase třeba tady právě v cirkusu Ohana.